Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska je to takový netradiční začátek. Jedeme Alfou se podívat ke kamarádovi do druhé dílny, který taky staví auto na rally, a jedeme se podívat, jakým on to má stavu, protože my čekáme na sedačky a na dodávku a potřebujeme zařídit pojištění a takový, takže toho je ještě mraky. No a konec nějakých těch řečí teda kolem toho, jedem se podívat, jestli mi tam dovolí něco natočit, tak to možná uvidíte. No, to jsou na tom líp, no. Jo, ty teďko tady potřebuješ. A ty nátrubky, ty jsi si dělal sám, nebo ty tam budeš mít ty kupovaný, tyhle ty? Jo, ty jsou tamhle, že jo? Jo. Objednal jsem ty Ridixy, ty kotouče, docela dobrý člověče. Ty trojkový až. No, ty to je trojkový a docela dobrý, no. A docela mě překvapilo, ty vole, ten kotouč je těžší normálně než Felda originál. To má nějaký polosporty, jo, nebo něco takového. A to drží dobře, to nemá ani nic, tam není nic. To drží pěkně, ty vole, ty jsou dobrý kotouče. Ty vole, taky máte ještě práce až do prdele, co? Ty vole, polosci všechno, ty vole, no. Jo, no, taky máte práce až do prdele, vole, no. Krásný, vole. A interkom je, mají takhle po rámu klucí a takhle dolů rozvedený, to být může. Mechanický, jakoby dvoupinový. Dvoupinový čidlo z motorky a do jednotky nám přivádí signál. Z klapky. Ne, z čidla. No, z čidla jako od klapky. Ne, na kliku. Jo, na kliku. Já myslím, že tam máte dole normálně tu... No, ale motorkový. Motorkový, jo. Ne, dvoupinový. Aha. To hlásí blbý tej. Jo, že to hlásí nesmysly občas. Tak mám připravený právě. A tady to čidlo, tady máš od čeho? Tohle to je snímač klapky, jo? Ne, sání. Jo, aha. A kde máš vlastně čidlo klapky, jak jsi to minule řešil? Jo, tohleto. Jo, koukám, že jsi tam dal, jo, aha, ty jsi tam pod to udělal, jasně, přírubu a to, jasný, no. Jo. To jejich originál, co tam bylo, tak to asi nebylo moc dobrý, vy. On byl dobrý, ale my jsme se v něm rypali. Jo, takhle. Jo. Svory čtyřky. Co tady máš? Ty to máš v mědi, jo? Takovýhle šrouby tam, aby si s tom to dostal. Líbili se mi. No jasný. No. A tohleto, Mildo, tohleto je skládaný, ta převodovka v původním obalu. Původní? V tom zesíleným nebo v tom slabým? Normálním. Normálně klasická feldácká převodovka naskládaný v tom kolečka z toho, jo? Ne, to mě se vidět jak jiný. No jasně, tomu rozumím, no. A šestku řadíš jak? Přes lanko, jo? Nebo jako zpátečka? A zpátečku ještě řadí, tak vytáhneš. Jo, jasně. A jak to tady máš? Ty máš vysokotlaký čerpadlo, jo? Vysokotlaký čerpadlo, normálně to a navstříkovače, klasika. MPčko, originál. A čerpadlo používáte normálně MPčkový, jo? Originál. Originál tam zůstalo, jo? Toto dá, jo? To se divím. Zase takový výkon takhle zase má. Zase takový výkon. Ano. No. To je mazec, no. Taky vás toho čekáš do prdele, tyve. Se skládá tady to sání, se skládá všechno, tyve. A na brzdu stíháte, nestíháte. Takže pojedete bez brzdy odladěný na nějak... To funguje, je odladěný, jo. Něco je tam špatně, něco nedělá, co má, ale je to. Je to klasika. Něco je tam špatně, co... A polosy jedete sérii normální. Fakt, jo. Originály a to neprdá, jo. Originály. Ne kupovaný. Ideálně naštíví kovošrot. To je z kovošrotu, jasně. Originály, jasně, rozumím. Protože ty náhrady už stojí za hovno. Jo. Jo. Praskaj.
Jo. Víme, no. Jehla skončil kvůli polose teďko, no. Prdla. To je fakt lepší do kovo šrotu a vyndat to z toho auta, protože to vydrží víc než ty na to, no. Jo, on si takhle dělá i to. On tam má na tom... Jak to tam je napsaný? Co? Kalmar Motorsport, jo. Aha. Jo, jasně, má tam jedný, jasný, aha. A rameno vystužený nemáte, koukám, vejt. Ne. Radši vohnu rameno, než kurvu nápravu. Jo, jasný. Jasný, jasný. Pěkný to, je pěkný. Jo, vy máte snímač kliky tady nahoře, aha. Klasicky, no máš převodák na převodovce. Co? Ne, to je jenom zasetná. Jo, takže nepoužíváš čidlo kliky. Používáš čidlo kliky tamhle dole přes tenhle ten blázinec. Jo, aha. Tady je snímání, jasně. Tamhle je čidlo motorkový teda, jo. Tvoje, to bych se bál, ty vole, že mi ho něco ustřelí, nějaký kamínek. Jo, vy vlastně máte ten šusplek vlastně, vej. Vy máte vlastně kryt pod motorem, takže to tady není vlastně vůbec to. Teda ty kotouče, to se divím, že to drží, ty, a ty jsou dobrý teda. Uvidíme, no, jak budou držet tam ty. No právě, no. Jako, já jsem mu objednal ty trojkový, no, tak snad to bude dobrý, no. No, zadek, jo, zadek jsou taky, jiný kola. Ty kola jsou tam jenom na převoz, že to je jasný, ale... A zadek máš co, ty brzdiče s tím? To je oktávka, nebo co tam je zadek? Oktávka. Jo, aha. Jasný, no. Oktávácký náboje a to tam není vidět, ale... Takhle se to lícuje. No co ono, teď to je správně, vole. Taky malým kotoučkem. Vidíš, jak ti to jde? Akorát, vole, je to práce na dlouho, no. Takový kotouč, ty král. Pípa má koupený normálně sedačky i s držákama udělaný podle... No, protože to má jinak, že jo, má jinou vejšku. No, to musí držet jak bejk. No, slícovaný to máme. Tady jsou udělaný zápichy. Tady jsou udělaný červíky. No, aby to bylo akorát. No, a bude to. No, tak sání klapky. Teď se nám právě posledně povolili. No to bych také tam dej nalepidlo. Já mám všechno. No to je na hovno, vole, že ten silon nedošáhne až na ten TNV. Musel vyšroubat, tak bych mohl. Jako povolit ty štefty, jo? No to bych radši, ať to tam drží v tom hliníku, ty štefty, tohle když dáš nalepidlo, tak to musí držet. Jedně na červený to dát, ale to už to potom nebudeš moc vyndat, vole. Plánuješ to rozebírat ještě.
Ještě CO. Že kápnout tam za to, vole. Ruskou závlačku. Ruskou pták, přesně. No a tady už se dělá servo ze Zafiry. A dole je servořízení daný. Tady jsou vývody. Tady jsou vývody připravený. Jedna strana. Druhá, no a teďka se musí najít pojistka, přívod, udělat držáky tady takhle. No, tak finito. Finito pro dnešek, no. No, ještě odevřem tu kapotu, ne? Podívat. No, to bude držet. No, tak servo tam je. Servo tam je. Haha, máš dokumentaci na YouTube. No. Ty vole. A vyšlo to tam pěkně, no. Vyšlo to tam pěkně. Takhle mají udělaný to prodloužení řadění, že jo, aby bylo přesnější. To je fáčko, že jo? Fáčko starý, no. A normálně tady klasika do toho, no. No, vidíš to? Zubák, ty vole. Teď krávo, to jsou zuby. No, rovnej zub, ne? Že jo? To má všechno rovnej zub, nebo tam je něco šitý? Není, rovnej tam je. Já to všechno slyšel vlastně, když jsem v tom jel minule. Já jsem to vlastně nejel. Ty krávo, tak co se v tom nevystříhám, no. Chvilková špionáž, vole, bude. K tomu přiblíží ještě. Já pičoviny, ty vole. No to musíš mi naštudovat tady to, vole. A by si měl vole znova vole to, by si věděl o co. No vlastně. Nikdo neví vlastně, no. To přijde kdy, ne? Teďko v pondělí. No se neví. Ale sbírá se to dobře, ty vole. Nezbírá. No, tak tímhletím už se z tohohle videa loučím, no. Bude se pokračovat zítra. Kolik je? Půl druhý? No. Půl druhý, no. Polosy tam jsou. Ono to nesvítí, jo. Já to nezavostřím. Polosy tam jsou. No. A jo, vlastně ten, že jo, volej si vypouštěl, se bude dávat zítra novej. Je půl třetí ráno. Jedu domů z dílny, no. Od kluků. A docela jako jsme to stihli dobře. No, tak uvidíme, snad to kluci taky dají dohromady, aby mohli vyrazit, no, mají toho taky hodně prostě, no. Přípravy na rally jsou neúprostný a času je málo. Tak jo, mějte se a u nějakého dalšího videa zase, čau čau.